Krásný den všem, já vás tady vítám na festivalu Evolution. Moje jméno je Chris Serafí. Já mám takový zvláštní jméno, protože já jsem žila dlouhodobě v Asii a přednášela jsem po světě, tak jsem si jméno změnila, což může úplně každý. A já vás tady ještě jednou vítám. Já mám firmu Fractal People. Tato firma se zaměřuje na rozvoj vědomí. Je to o tom, že rozvíjíme naši mysl, naše tělo i našeho ducha. Takže pokud by vás něco zajímalo, budou další přednášky v Praze i v Brně a máme i programy online. Kdo má u sebe telefon, můžete se i přidat do skupiny Kvantování, kde učíme přímo techniky, jak pracovat se zákony vesmíru a vytvářet si v našem životě to, co si přejeme. No a dnešní téma je teda anti-aging. Tohle téma spadá do oboru biohackingu. Co to je ten biohacking? Slyšel tady o tom třeba někdo už? Víte, co to je? Můžete na mě mávnout? Výborně, skvělý. Dokonce se to se mnou můžete jít vyměnit, jo? Takže biohacking je úžasný nový obor, který se zabývá tím, je to takový umění a zároveň věda, jak vlastně hacknout v našem těle třeba různé záněty, onemocnění, nebo jak pracovat třeba s hormony tak, abyste měli vyladěný spánek, nebo například, jak právě omezit to stárnutí. Já se ve své firmě zaměřuju přímo na biohacking alergií, to je taková naše specializace, a i na alergie, třeba astma, nebo jak hacknout i jiná chronická onemocnění. A jinak bych ráda na úvod řekla, že nejsem žádný doktor. Já jsem pouze člověk, který se o to intenzivně zajímá a přináší právě osvětu lidstvu, aby si uvědomili, že i oni sami si mohou na základě vlastní zodpovědnosti vyladit své zdraví. A zároveň budu dneska vám říkat takové tipy. Bude tam 10 tipů, jak teda to stárnutí omezit. Zároveň vám dám 10 tipů na potraviny, které vám můžou umožnit, že budete opravdu stárnout méně. A do toho bych chtěla zabrousit do takových témat, jako je práce s energií nebo práce se slovy, protože ono je to tak propojené, až je člověk někdy překvapen, co s tím všechno souvisí. A než začneme, tak já vás zároveň ještě zvu na podporu balinéské rodiny. Tento projekt se jmenuje Andělé Bali. Můžete se přidat na Facebooku. A kdo by s náma chtěl jet na Bali příští rok, tak tam máme vilu s místní rodinou a můžete tam s námi zažít různé transformační nebo léčebné pobyty a nebo jenom poznávací zájezd. My vás vezmeme do chrámu, zažijete s námi ceremonie, naučíte se základy balinéštiny a do toho vás oblíkneme do krásných kabaj, což jsou takové balinéské kroje, nafotíme vás a je to opravdu zážitkový pobyt, jak prožít skutečné Bali, bez hotelu, ale opravdu v komunitě lidí, kteří tam žijí, jsou to přímo lokální obyvatelé. Takže kdo by chtěl, tak můžete podpořit projekt. Máme tady na prodej vykuřovadla a kartičky, karty, výkladové karty. Takže tímto vás zároveň zvu do skupiny Andělé Bali. No a teďka už teda k tomu tématu. Dnešní téma, jak jsem již řekla, ještě vás tady všechny vítám, co teď přicházíte. Moje jméno je teda Chris Serafí, já jsem zakladatelkou firmy Fractal People, kde vzděláváme o tom, jak hacknout různá onemocnění. Ale teďka se nebudeme bavit přímo o onemocnění, ale o stárnutí. Je zajímavé, že to je určitý přirozený takový proces, nebo se to tvrdí. Ale jak to vzniká? Zamýšleli jste se někdy nad tím, jaké jsou třeba spouštěče toho stárnutí? Já jsem si tady pro vás připravila takové krátké poznámky, abych si na všechno vzpomněla. A hlavně bych vám chtěla dneska přinést i takovou know-how, jak právě podpořit v sobě ty regenerační schopnosti, abyste se třeba zbavili vrásek a tak podobně. Já jsem teda ve výcviku, takže se to taky učím a pracuji na tom. A začala bych tím, že možná jste slyšeli o tom, že buňky stárnou na základě toho, jaký máme třeba životní styl, čemu se přes den věnujeme, v jakém prostředí vyrůstáme nebo v jakém prostředí žijeme. A já bych vám dala takový jakoby tři strategie, takový, já tomu říkám jako model 3P, abyste se mohli sami zanalyzovat ve své realitě, kde to vaše stárnutí možná vzniká, jaké jsou ty vaše příčiny. A to první je prostředí. Já pokaždé říkám, podívejte se na vaše prostředí, v čem žijete. Je to prostředí negativní, je pozitivní, díváte se často na zprávy, díváte se na horory. No a právě může vznikat ve vás prostě taková ta energie toho, že třeba
se bojíte nebo jste ve stresu a podobně. A právě tyto emoce jsou jednou z příčin toho, že to stárnutí tím podporujeme. Takže my zároveň učíme techniky, jak se vyladit vaše emoce tak, abyste to stárnutí mohli omezit. A máme techniky zdarma v té skupině kvantování, kde si můžete třeba zpracovat váš vztek, nebo třeba nějakou lítost a další emoce, které vás třeba pronásledují, jak se říká. A to prostředí teda, tam je ještě důležité si uvědomit, že když například člověk přes den nedělá věci, co ho naplňují ze srdce, opravdu takový to, co, taková ta vaše vnitřní vášeň, něco, co vás fakt skutečně baví, a místo toho děláte, pořád máte nějaké povinnosti a někam spěcháte a pořád vlastně člověk se za něčím jako honí, jak se říká, tak to je právě jeden z faktorů, který spouští to stárnutí. A proto je dobré se i zaměřit sami na sebe. Napojit se třeba na svoje srdce pomocí meditační nějaké techniky, kterých je milion dneska na YouTube, a podívat se na to, co si přejete si v tomhle životě tady zhmotnit vy. Co je vaše přání? Protože tím, že budete mít přes den více té pozitivní energie, budete žít na základě vaší vášně, tak to je právě to, co vám umožní, že budete méně stárnout. Takže rozhodně doporučuju, vnímejte to vaše prostředí, co přes den děláte, jakými lidmi se obklopujete. Často se říká, že 5 lidí ve vaší realitě, vašich nejbližších, tak ti vás nejvíce ovlivňují na tom, jakou energii potom přes den máte. Takže je dobré se nad tím zamyslet, vylaďte si svoje prostředí. A pokud tam třeba máte nějaké geopatogenní zóny doma, nakupte si krystaly, vytvořte si krystalovou mřížku, vygooglete si něco o tom a zjistěte, jak to prostředí vyladit. Můžete si koupit třeba i vykuřovadla, pracovat s tou energií, vykouřit si to doma, když přijde nějaký toxická návštěva, nějaký člověk toxický, tak to tam pak vykuřte po něm, jak se říká, a taky to pomáhá, protože vlastně ta vůně té toho vykuřovadla je určitá frekvence a ta frekvence vám vyladí frekvenci toho prostoru, který doma máte. Takže rozhodně doporučuji i ty vykuřovadla na to prostředí, nebo si koupit nějaký zajímavý krystaly, který vám opět vyladí tu energii toho místa. Takže takhle něco málo k tomu prostředí. Tady ještě funguje takzvaný efekt sněhové koule. Tento efekt funguje tak, že když vy do toho prostředí negativního chodíte opakovaně, tak si představte, že se to jako nabaluje. Vy se vlastně, vaše frekvence se skládá z té frekvence i toho prostředí a ono vás to potom ovlivňuje. No a již bylo dokázáno, že tady je všechno energie. Vlastně na základě kvantové fyziky, tak my sice vidíme tady ten stůl, my si na něj jako můžeme sáhnout, že on je tady tak jako mimo nás, ale ve výsledku na určité úrovni je to vlastně pouze energie, která na základě své frekvence a vibrace vytváří to, že tady mám stůl a tady stojím já. Ale na určité úrovni my jsme všichni vlastně jedno, my jsme všichni propojeni, jsme společná energie. No a bylo zjištěno, že každý člověk, co pravidelně medituje, tak si zjišťuje šedou kůru mozkovou v oblasti hypokampu a díky tomu potom lépe kontroluje své emoce. Je méně nemocný a méně stárne. No a zajímavé na tom je, že pokud vy pravidelně meditujete, tak vy zároveň opravdu začnete vnímat, že vy jste ta realita, že jste s ní propojeni. Že vlastně já existuju v každém z vás a každý z vás existuje zároveň ve mně. A tohle je tak zajímavé, protože díky tomu, že tohle vaše vědomí již ví, tak díky tomu vy vnímáte i emoce druhých lidí. A tady je potřeba si uvědomit, že ta emoce je taky frekvence. Takže pokud je tam ten toxický člověk nebo je tam nějaký negativní prostředí, tak i tohle může vlastně ovlivňovat ten celý proces toho stárnutí. Je potřeba si uvědomit, že mnohdy můžete cítit emoce druhých lidí. Pokud třeba jste měli nějaké období, kdy jste byli takový, jako, že jste se cítili nějak negativně, tak si řekněte, když třeba na vás ta emoce jde a zeptejte se, je to moje? A uvidíte, jestli to zmizí. Protože když to zmizí, tak je jasné, že jste cítili emoci někoho druhého. A tohle všechno ovlivňuje, je to jeden z faktorů, který ovlivňuje právě to stárnutí. Když jsem řekla prostředí, tak co máme další? Jsou to 3 P, takže další je přístup k tomu prostředí. Je dosti možné, že jste takový ti zenoví mistři, takže ať máte v prostředí úplně cokoliv, tak váš přístup k tomu prostředí je naprostá neutralita, je to klid, je to vaše vnitřní harmonie. A vy máte tak silnou, že vás jen tak něco nerozhodí. Takže když například někdo na vás křičí, tak vy dokážete zůstat to svým vnitřním klidu. Pokud na to ale začnete reagovat, začne to reagovat například stejnou emocí jako ten člověk, například tím vztekem, tak je potřeba si zase uvědomit, že vy tím měníte i frekvenci vašich buněk, měníte vlastně tím molekuly vaší vody ve vašem těle. A na to tady mám krásný obrázek, určitě to znáte, Masaru Emoto.
zjistilo se, že vlastně, jak se říká, voda má paměť, když to řeknu jednoduše. A ten výzkum si můžete vygooglit a tady krásně vidíte na tom obrázku, že pokud člověk mluví negativně nebo se dostává do takových těch frekvencí, kde je naštvaný, agresivní a podobně, tak on tím mění molekulární strukturu vlastní vody. A ta voda, kterou máme v tom těle zase, má efekt na to, jak fungují naše orgány, jak funguje naše imunita. A zase to je další faktor stárnutí. To znamená, když se podíváte na ten obrázek, tak tady nahoře, já vám jich tady pár pošlu, já jsem vám vytiskla v menší velikosti. Já to prosím tady pošlu s dovolením, pošlete si to. Tak můžete vidět, že pokud říkáte děkuji, tak je to krásný vlastně vzorec, je to taková vločka, to je tady dole. Pokud třeba říkáte, že někdo hlupák, tak potom to vypadá takový amorfní tvár, taková jako rozplyzlá molekula. No a tady to můžete krásně vidět. A to je další důkaz, který vlastně říká to, jaké emoce přes den prožíváme, jaký máme přístup k té realitě, přístup k tomu prostředí, to opět ovlivňuje, jestli stárneme tolik, nebo stárneme méně. A zároveň tady ještě navážu na jednu věc, a to je, hlídejte si svoje slova. Lidi mi říkají to, jak můžou slova souviset jako se stárnutím. A právě, že to je ono, tady to krásně vidíte na tom obrázku. Pokud budete komunikovat vědomně a budete volit svá slova vědomým způsobem, budete opravdu přemýšlet nad tím, jak mluvíte, tak zase si správně zvolíte ta slova, která vám zvedají vibraci. Řeknu vám konkrétní příklad. Měla jsem klienta a říká mi, ale Chris, já se snažím začít cvičit. A já říkám, aha, tak vy necvičíte. A on, a jak to víte? Říkám, no tak, když se to teďka řekl. Jo, ale on právě pořád na sebe tlačí. Teď tam má ten kortizol v tom těle a ten stresový hormon mu zase působí, zase je to další faktor spouštěč právě toho stárnutí. Takže místo slova snažím, zkouším a doufám, což jsou sabotážní slova s nízkou vibrací, řekněte si, pracuji na tom. Každým dnem mi jde lépe a lépe. Tato slova ve vás aktivují hormony, jako je dopamin, kdy opravdu máte chuť dojít do cíle. Takže já ještě říkám, volte vědomě vaše slova. Protože vy, když reagujete na to prostředí těmi vědovými slovy, tak vy na základě toho dokážete i změnit tu reakci toho prostředí, například reakci toho člověka. Že si zvolíte jiný přístup k tomu, co třeba říká. A ještě vám dám nějaký tip na ty slova. Například slovo musím, příliš mnoho kortizolu. Slovo musím vám může spouštět stárnutí v případě, když vy opravdu pořád říkáte, že něco musíte. Hlídejte si vaše slova, pozorujte, co přes den říkáte. Pokud říkáte, já musím tohle, já musím tamto a pořád to používáte, nevědomě to slovo. A navíc někde uvnitř sebe, ve vašem podvědomí, nesnášíte, když na vás někdo třeba tlačí. A vy se sami tlačíte do něčeho, tak zase je to jeden ze spouštěčů toho stárnutí. Slovo musím. Někdy slovo musím v malém množství může být zase super, protože se můžete nakopnout, abyste něco dokončili. Ale já to říkám, hlídejte si, jak moc to slovo používáte. Další, třetí tip. Pokud říkáte v životě často negace, tak si uvědomte, že když vám řeknu třeba nemyslete na červenou růži. Teďka je otázka, kolik vám naskočila červená růže? Výborně. Komu nenaskočila, tak jde vidět, že to má jako dobře nastavený, že opravdu zavnímal tu negaci. Ale to je opravdu malé procento lidí. Vy když celý den mluvíte o tom, co nechcete, co nesnášíte, co vám vlastně vadí a soustředíte na to svoji pozornost, tak máte v mozku úžasnou strukturu, která se jmenuje retikulární aktivační systém. Tady tato mozková struktura funguje jako váš vnitřní kompas. A vy, když se například soustředíte na to, že nesnášíte lháře, tak vaše retikulární aktivační systém, RAS, podvědomě ty lháře vyhledává. Takže vy jich potkáváte víc a víc. A na základě zákona přitažlivosti, na základě nějakých energií, že jo, co tady máme, jsme se o tom bavili na začátku, vy to ještě k tomu přitahujete. Takže potom najednou máte ty lháře všechny vedle sebe a říkáte si, proč se mi to pořád děje. Takže tady vás vyzývám, pojďte se zaměřit na to, co chcete místo toho. Protože zase máte nějakou reakci, nějaký přístup k tomu prostředí, k té realitě. A to vám zase vytváří ten vnitřní tlak. Vy jste naštvaní, protože se vám dějou věci, které nechcete. Ale vy se na ně soustředíte. Tak pojďte v ten moment se zastavit a říct si, co chcete místo toho. A na to se soustředte. Řekněte si, přeji si potkávat upřímné lidi, kteří mi to řeknou na rovinu. Nebo místo lhářů si přeji to a to. Jo? Místo něčeho chci tohle. Protože díky tomu, že vy se budete soustředit na to, co chcete, tak zase ladíte svoje hormony v těle. A to zase má potom vliv na to stárnutí. Plus,
i vaši posluchači potom ví, co chcete. To je právě ten vtip, že my často říkáme, co nechceme, ale zapomínáme na to, co chceme místo toho. Takže pokud máte třeba nějaký příjemný vztah, tak vás taky přímo vyzývám. Pojďte mluvit o tom, co si přejete. Dovolte si to, protože tohle všechno jsou takový faktory, které právě ovlivňují, jak moc stárneme, když se to třeba na první pohled nezdá. I ty slova. Takže vyvolte vědomě svá slova. Tak, to by bylo k těm slovům. A místo takovýchhle slov, které jsme říkali, tak doporučuji procesový jazyk přítomnosti. Ano? Slovo chci, děkuji, super. Takže místo slovo chci, vám krásně vysvětlím. Když něco chci, tak to vlastně nemám, že? No a pokud tady funguje nějaký zákon přitažlivosti a realita je jako zrcadlo, tak se představte, že si řeknete třeba, já chci nový byt. A teďka si to pořád říkáte, já chci ten byt. A to chci zase. Kortizol a tyhle hormony vám vytváří ten vnitřní stres, vnitřní tlak. A stres je právě jeden ze základních faktorů právě toho stárnutí, to víme, že jo. No, takže místo toho chci, si řekněte, že už je to v procesu, protože když si představíte, že ta realita je zrcadlo a vy říkáte, já chci byt, tak realita si říká, aha, takže ty ho nemáš. Takže vám ho nedá, že jo, a vy ho nemáte. A vaše mysl, vlastně ona si myslí, že to není taky, to podvědomí, protože vy říkáte, že to chcete, takže vy to nemáte. Takže v ten moment, kdy vy přestanete chtít, tím přestanete lpět na tom, co chcete, díky tomu, že přestanete, tak najednou to přijde. Že ta realita, když je jako zrcadlo, a vy řeknete, já už na to kašlu, tyjo, ať se to stane, jak se to má stát. Vy to pustíte, to lpění a to chtění. Najednou se to stane. A třeba se to někomu z vás stalo. Stalo se to někomu, že jste něco dlouho chtěli a pak se to přestali chtít a ono to najednou přišlo. Stalo se to někomu? To je úplně klasika. Takhle to funguje. Takže je potřeba přestat lpět, přestat chtít a naopak. Ladit se na tu realitu, že už se to děje. Už to je. Protože naše oči si hrozně jako myslí a ta mysl, že jako to víme, jo, co v té realitě je. Ale jako na rovinu, my vnímáme asi tak 2% té reality, která tady je. To znamená, že je potřeba důvěřovat našemu vnitřnímu zraku, naší vnitřní moudrosti a důvěřovat, že se to děje, i když to nevidíme. Takže takový tip. Místo toho používejte ten procesový přítomný jazyk. Věřím, že se to děje. Jo, když třeba přijde nějaká zkouška z reality, to znamená, někdo vám bude tvrdit, že toto si nevytvoříš, to není reálný. Ustůjte si to a řekněte ne. To může se stát. Já vám řeknu ještě konkrétní příklad a přejdeme k dalšímu typu na to proti tomu stárnutí. Já jsem takhle seděla na Vánoce doma a říkám, tyjo, já bych si přála jako cestovat zadarmo, že by mě to někdo zaplatil a ještě bych se tam něco naučila, ještě bych tam přednášela, to bylo úplně boží. A mamka mi na to říká, kterou teda miluju, jo. No na tebe tak někde čekaj, jo, to je jako 10 let dozadu asi tak. A já říkám, ale jako proč by ne? Proč by třeba, já už jako znám spoustu věcí, vystudovala jsem si třeba ten coaching tenkrát, neurolingvistické programování, třeba by si mě někam pozvali, třeba bych tam mohla přednášet ve světě, to by bylo úplně boží. Jo, a překvantovala jsem ji tím svým názorem. Nenechala jsem se ovlivnit, protože ona mluví ze své vlastní zkušenosti, ale její realita není moje zkušenost. Já mám přece úplně jinou realitu, než má moje mamča, jo. No, představte si, druhý den mě volá kamoška a říká: "Hele, Chris, nechtěla bys s náma jet? My jdeme teďka na takovej výcvikový program do Británie." A já: "No, víš, ale já nemám úplně teďka tolik na to peněz. Já tady to je bylo jak přežít v lese, jak pracovat vlastně s tmou. A jak se bavit strachu ze tmy." A já říkám: "No, já teďka jako nemám na to. Já vím, že to stojí kolem 100 000." A ona: "Ne, to je zaplacený, to vůbec neřeš. To je od Evropské unie program. Jmenuje se to Erasmus+, můžete si to vygooglit. Dělají programy, kdy dostanete grant na základě toho, že pošlete žádost, aplikaci. Ale víte, co je na tom nejvtipnější? Já jsem vůbec nevěděla, že existují takovýhle programy. Já jsem jenom věřila. Tam je důležitý, když něco chcete, tak si uvědomte, že ono to k vám může přijít cestou, kterou vy vůbec nevymyslíte. Jo? Takže nelpět na tom procesu a nekontrolovat tolik tu cestu, ale odezdat se tomu, že to může přijít i jinou cestou. A tenhle stav flow, kdy vy důvěřujete a plynete, to je nejlepší stav na to, abyste stárli méně a méně. Takže to doporučuji. Tak. Takže děkuji za dotaz. Případné dotazy klidně se můžete tak jako zvednout ruku a zeptat se. No a jinak teda ty příčiny stárnutí buněk, tak jistě víte, že volné radikály hrají právě významnou roli při tom stárnutí a ono to vlastně narušuje ty buněčné membrány a to je právě důležité s tím pracovat, protože pak se poškozuje vlastně DNA. A jsou různé jako výborné potraviny, které můžete třeba konzumovat. Já vám dneska dám nějaké praktické tipy, abyste pracovali na úrovni i fyzického těla, nejenom na úrovni těch emocí. Jo, takže když to ještě vezmeme jako dál, já jsem říkala, že jsou 3 typéčka, jo, prostředí, přístup, tak ještě první jsou programy. Ty programy jsou různé. Vychází z dětství, že jo, často. A nebo někdo říká, že z minulých životů, což taky je samozřejmě pravda. Záleží na tom, jaký máte systém vnímání tohoto světa. A někdy to může být z prenatálního období. Můžou vznikat, když jste ještě v bříšku vaší mámy, jo. No a
abyste to měli komplexní, tak ty programy, pokud vy si nastavíte program, na základě toho, že denně konzumuji oranžové potraviny, což se k tomu vrátí, můžou to být batáty, pomeranč, může to být svým způsobem i rajče, který obsahují právě beta-karoteny, tak díky tomu stárnu méně a méně. Tak vy si nastavíte program a je potřeba to podpořit i na úrovni těch programů. Dát si program, že stárnete méně. Na základě ale čeho? Na základě třeba toho, že vědomě komunikujete. A úžasný je, že ta naše mysl, to naše podvědomí, ono podpoří ty naše programy. Vědci teda říkají, že potřebujeme 21 dní na to, aby jsme si ten program nastavili do toho podvědomí. Pokud pravidelně meditujete a zjišťujete svoji šedou kůru mozkovou v oblasti hipokampu, tak díky tomu, jak máte, vzniká vlastně neurogeneze, rodí se vám nový mozkový buňky a díky tomu vzniká nějaká neuroplasticita, váš mozek je mnohem plastičtější a programy se ukládají mnohem rychleji. Takže pokud pravidelně meditujete, tak věřte, že váš program se uloží klidně za to, že to budete opakovat jenom 7 dní. Ale je dobrý po ránu nebo před spaním se ten program nastavovat. Stárnu stále méně a méně díky tomu, že vědomě konzumuji tyto a tyto potraviny, které omezují stárnutí. Jo? Je dobrý to podpořit i na té mentální úrovni. No a pak jsou nějaké programy zase opačné, které nám můžou způsobovat stárnutí. Třeba jedna klientka měla program, že ve vztahu, to je takový zajímavý, já jsem z toho byla sama překvapená, co v tom podvědomí máme. Pokud na mě nekřičí, tak mě nemiluje. Takže ona se vytvářela konflikty a díky tomu kouřila. My jsme se prostě zpracovávali, my jsme chtěli hacknout, aby přestala kouřit, protože to je zase další faktor, kdy stárneme více, když vlastně kouříme nebo pijeme hodně alkoholu. No ona se toho chtěla zbavit a ona zjistila, že její spouštěč kouření je právě ten stres těch hádek v tom vztahu. A ten program byl, pokud na mě nekřičí, tak mě nemiluje. Říkala to její máma, protože tam vlastně ten člověk dokazuje ten zájem o toho druhýho. Jo, vlastně tím, že on na ně zakřičí, tak tím se o ně zajímá. Jo, takže zajímavé, jaké tam ty programy máme. Další program, který může způsobovat stárnutí, je ohledně peněz. Tam taky vzniká hodně stresu, že jo. Například peníze kazí charakter. Pokud věříte na nějaké úrovni, že peníze kazí charakter, nebo se to říkalo ve vaší rodině, nebo bez práce nejsou koláče a podobně, možná tam máte podvědomý tlak, máte tam stres skrz to. Protože pokud vy věříte, že peníze kazí charakter a vy máte jako vlastní základní hodnotu v životě být dobrým člověkem, tak si možná sabotujete svoje finance. A tyhle sabotážní programy potom zase opět vytváří nějaké stresové faktory v našem těle a díky tomu zase vzniká ten oxidační stres a zase ty naše buňky jsou tím ovlivňovány. Takže tímto vás vyzývám, vyčistěte si vaše programy, které způsobují stres. Tak co tady máme dál? Takže to byly ty 3P, prostředí, přístup k tomu prostředí a programy, kterými měníme ten přístup k tomu prostředí. Takže když se budete řídit těmito třemi strategiemi 3P, tak jednoduše můžete zanalyzovat, kde vy máte mezery a co je potřeba trošku vyladit, abyste stárli méně a méně. Tak, co tady máme dál pro vás? Takže když to vezmeme teďka nějaký tipy teda na to stárnutí, jak ho omezit. První je samozřejmě životní styl a strava. To je takový velký téma, že? Jak se říká, někdy jsme to, co jíme. Základem pro to, abychom opravdu stárli méně, je omezit potraviny, které překyselují organismus. Na rovinu je to maso, mléko, různé margaríny a tady tyhle věci. Můžete si to zase vygooglit, když zadáte zásadotvorné versus kyselotvorné potraviny, tak se můžete krásně podívat, co jíst a co nejíst. A je potřeba třeba z těch zásadotvorných, tak doporučuji zelené potraviny, zeleninu, zejména zelené papriky, nebo všechny možné papriky, třeba citron, ten je kyselý, ale vtipně vytváří právě zásadotvorné prostředí. Takže to doporučuji, nebo je zásadotvorný, vytváří zásadité prostředí. Tak. Takže ten je taky super. A například další potraviny, bobulovité plody, ostružiny, borůvky. Tady tyhle ty potraviny jsou úžasné. Na to, abyste měli to prostředí zásaditější, to pH, aby bylo, se udržovalo v té nějaké neutralitě. No, co potom ještě z té stravy? Já vám dám nějaký tipy na nějaké další potraviny, které si můžete zaznamenat, abyste je konzumovali pravidelně. Například teda, jak jsem řekla, borůvky a nějaké antioxidanty, co třeba znáte, jo? Tak opravdu to je úžasně pomáhá právě na to, abyste omezili to stárnutí. Potom tady máme třeba mandle. Mandle jsou úžasné, nebo vlašské ořechy, třeba na nehty, vlasy. Pokud chcete, aby vám více rostly vlasy, tak existují biohackingové programy na růst vlasů, kdy se speciálně masírujete, jíte právě tyto potraviny, hodně ořechy a zároveň je skvělý třeba aloe vera. Aloe vera buď konzumovat, že
pijete aloe vera, nebo pokud chcete omezit vrásky na obličeji, tak každý den si dělat masáž obličeje s tím aloe vera, nebo ho dávat i na ty vlasy. Podporuje to růst vlasů. Dále tady máme brokolici. Brokolice je bohatá na vitamíny, na prostě to určitě víte, na bílkoviny, vápník a zároveň na vlákninu. A díky fitoestrogenům právě podporuje i činnost mozku, takže to je taky jako výborná. Třeba špenát, ten je taky, je to vlastně antiinflamatorikum, je to protizánětlivé i proti rakovině. Špenát, úplně superový produkt. Co tady máme dále? Fazole. Ty jsou taky úžasný právě i na diabetes třeba, nebo i taky proti rakovině bylo dokázáno. Sladké brambory, batáty. Batáty jsou super v tom, že oni jsou sice sladké, ale pokud jste na keto dietě, tak vlastně oni obsahují velmi málo cukru. Takže doporučuju ty batáty zařadit, protože oni zároveň chrání vaši kůži, protože obsahují právě beta-karoteny nebo beta-karotenoidy, díky kterým vy potom máte ochráněnou kůži proti stárnutí, když chodíte hodně na sluníčko. Na to doporučuji právě ty oranžové potraviny. Například mrkev nebo i rajčata jsou super tady na tohle. Dále tady máme třeba kínou, kdo nezná kínou. Znáte někdo kínou tady? Znáte ji? No, to je skvělý, tak kínou doporučuji ve velkým. Je to komplexní protein, takže pro vegany třeba je to pecka, že to má vlastně všechny vlastně aminokyseliny, ty esenciální, které si tělo neumí samo vytvořit. Takže doporučuji kínou. Má hodně omega-3, jo? Zaměřte se hodně na omega-3, je to potřeba doplnit. Protože mnohdy v té klasické české stravě tady toho moc nemáme, že jo? My ani nejíme pořádně saláty. Když si vezmeme klasickou českou kuchyni, tak saláty tam úplně nejsou, že? Máme tam třeba kompot plný cukru. Takže taky doporučuju. A co je úplně super, tak třeba jablka a hrušky. Jo? To by člověk neřekl, že to máme vlastně na zahradách krásně doma. A díky tomu pektinu, ale se šlupkou prosím konzumovat, protože díky tomu pektinu, tak tam je to krásný efekt, že vlastně ten pektin potom vylučuje ty toxiny z těla. No a jsem mluvila určitě o zelených potravinách, chlorela, spirulina, nebo různé řasy, wakame, kelp. Toto jsou úžasné produkty, kterými si můžete třeba i kelpem vyléčit štítnou žlázu například. No a oleje, takže hodně olivového oleje, ale tady je to takové složitější, protože záleží na tom, jaký ten olej. A určitě doporučuju oleje, například, co tam máme, arganový, nebo třeba z ořechů, olivový. Tyhle ty oleje jsou mnohem zdravější než nějaké taková ta másla a jiné tuky. A určitě doporučuji ty nenasycené. Nenasycené, tak si to můžete vygooglit, které jsou nenasycené, které jsou nasycené a hlídat si vlastně, co konzumuju přes den, protože to bude ovlivňovat, jak moc stárnu. Tak, co tady máme dál? Takže to by byl ten životní styl a strava. Ještě doporučuji skrz ten životní styl třeba omezte cukr, ten klasický bílej cukr, nahraďte ho třeba kokosovým cukrem, ten má nízký glykemický index. Nebo mrkněte, máme tady firmu ještě Vital Vibe a tam máme úžasné produkty. Já tady mám i na ukázku nějaký super věci proti stárnutí, které tam máme. Třeba vitamin C je taky na to perfektní. Máme tady kolagen, protein s kolagenem, veganský. Kakao je úplně boží, jo. Kakao je tady tohle, které není pražené. Tak ono je bohaté právě na ty antioxidanty a zároveň je to, jak se říká někdy, i nápoj bohu, že to otvírá srdce, je to úžasný. Ta kombinace těch látek v tom kakao vytváří ve vás vlastně takový ten pocit toho štěstí, protože se vám tam vylučují skvělý hormony, jako je endorfin, serotonin a podobně. A určitě ještě tady doporučuji, aby vám pokožka stárla méně, hlídat si to jako díky tomu našemu sluníčku. Tak tady máme kurkumin, že kurkumu určitě znáte, tak ta je úžasná právě na ten anti-aging pokožky. Takže tady nějaký tipy potom, abyste měli nějakou ukázku. Tak to by bylo k tomu životnímu stylu a stravě, si myslím vše. No a teďka pojďme přejít teda na tu pokožku. Jsme si říkali o kurkuminu. Jak pečovat o tu pokožku? Doporučuje se dělat pravidelný peeling. Pokud pijete třeba kávu nebo turka, tak toho trošku omezte. A hlavně si ho předseďte, protože pokud necháváte tu kávu a máte tam dole ten soc, tak se tam vlastně uvolňují různé látky, které zase můžou ovlivňovat to, jak se vlastně přes den cítíte a zároveň i to stárnutí. Takže si doporučuji to určitě předsedit nebo si dát aspoň to espresso. A ten soc můžete použít na ten peeling, takže vy si vlastně tu kůži krásně očistíte. A díky tomu, že děláte tu pravidelný ten peeling, nebo se nějak masírujete a plus potom doporučuji natřít nějakým olejem, třeba kokosovým. Jo, pečovat o tu pokožku, aby byla pořád stále mladá.
A pak existují různé produkty z krystalů, s kterými si můžete dělat masáže, taky doporučuji, velice zajímavé. A aloe vera, jo, natírat se tím aloe vera, protože aloe vera úžasně vyživuje pokožku, takže taky takový dobrý praktický tip na to, jak omezit stárnutí své pokožky. Tak, co tady máme dál? Spánek. Abyste stárli méně, tak je potřeba opravdu si hlídat svůj spánek. Pokud se vám blbě spí, tak se zamyslete nad tím, co je ten spouštěč, co děláte před usnutím. Jestli se díváte do telefonu, tak právě tam je potřeba omezit to modré světlo, takže si ho vypněte na tom telefonu, protože to vám vlastně může způsobovat, že se vám hůře spí. Ono se doporučuje si před spaním třeba číst, dostat se do frekvence alfa, protože vy přes den se hodně soustředíte, přemýšlíte, jste v beta frekvenci, takže se doporučuje dělat něco klidového, něco příjemného, přejít do té frekvence alfa, například tím čtením, nebo si pustíte na YouTube, je tam normálně alfa frekvence, když zadáte, pustíte si tu píseň a u toho krásně usnete. Takže spánek je velmi důležitý. Takový dobrý tip ještě k tomu spánku. Biohackeri často říkají, kupte si polštář. Třeba polštář, který je opravdu příjemný, když se na něho lehnete a zároveň má třeba hedvábný povrch, že to jako doporučují, že to je úžasné právě na ten spánek. Takže to by bylo k tomu spánku. Potom je samozřejmě pitný režim. Takže pokud pijete kávu, dejte si vodu, opravdu pijte ty 2 litry aspoň tekutiny denně, nebo litr a půl. Říká se někdy, že někteří lidé by měli pít až 3 litry, ale ono to zase záleží na tom, co přes den děláte, jak moc sportujete. Takže pitný režim. Pokud ta voda není kvalitní, doporučuji, dejte si do ní krystaly. Třeba šungit je úžasný kámen, který když si do ní dáte, tak on vám vlastně zase mění molekulární strukturu té vody. Ta voda pak chutná tak jemně sladce. Je to vážně zajímavé, jak to změní tu chuť. No a když jsem mluvila o té vodě, tak zároveň, pokud třeba hodně sportujete, tak pijte té vody více a zároveň je důležité pro to, abyste stárli méně, mít pravidelný pohyb. Doporučuje se něco antistresového. Pokud se přes den stresujete, tak doporučuji jít běhat nebo jít na jogu nebo dělat něco, kde se protahujete, protože tím protažením zase se uvolňují vlastně krásně vaše svaly, kde se zase ukládají, právě se může ukládat ten váš stres přes ten den. Takže takový typ cvičení. A potom je super, úplně co vám doporučuju, tak jestli znáte Wim Hofa metodu, tak je super ochlazování, otužování. Takže když jdete třeba do sauny, skočte si pak do toho ledového bazénku, protože tohle zase je efekt, že lidé, třeba co jsou biohackeři, jmenují se tomu dlouho méně stárnou, protože oni opravdu se otužují. A díky tomu, že vychodíte do té studené vody, tak se vám krásně aj jako stahuje ta kůže a vlastně lidi aj potom rychleji žhubnou. Takže to taky doporučuju. Saunování, otužování je úplně peckovní nástroj na to, jak si vyladit vlastně tu vlastní vnitřní energii a jak omezit stárnutí. No a co tady mám jako za poslední poznámku? Tak je to sebeláska. To tady mám na schvál, protože pokud se nemáte rádi, nepřijímáte se takový, jací jste, máte se sebou nějaký vnitřní problém, třeba se nesnášíte, nebo něco na sobě nesnášíte, tak je to v pořádku, protože takhle jsme byli naučeni naší společnosti přemýšlet, ale na druhou stranu, vemte si papír a napište si přesně konkrétně, co na sobě nemáte rádi a vypište si 15 ponaučení, co vás to učí, kam vás to vede, protože vy díky tomu změníte tu negativní emoci na pozitivní a my potřebujeme se dostat do takového pole pozitivní energie, které omezí to stárnutí, abyste měli více radosti ze sebe sama, abyste více přijímali tu realitu, přijímali sami sebe. To je velmi podstatné. A já věřím, že pokud vy na tom budete kontinuálně pracovat, vy si vždycky po každém zážitku, kdy jste byli se sebou nespokojení, napíšete, učí mě to tohle, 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 tak vám se vyloučí tak úžasný hormony, že to nebude zatěžovat tím oxidačním stresem ten váš organismus. Takže toto rozhodně doporučuji. A teďka na závěr jsem vám chtěla tady prozradit nějaké jako tipy, jako na masky, na obličej, co můžete třeba dělat, abyste ještě více omezili stárnutí té pleti. A například, jestli znáte červený jíl, určitě to tady prodávají, podle mě. Myslím, že jsem to někde zahlídla. Tak když si uděláte masku z červeného jílu, on funguje výborně, i když máte problémy třeba s pletí, nebo máte třeba děti v pubertě a mají akné, tak ty masky jsou na to úplně úžasné. A vy si vezmete jednu až dvě lžíce, zalijete to takovou vodou jako teplou, ale ne horkou, samozřejmě takovou teplavou vodou a dáte si to na pleť, je to klasická maska, 15 minut stačí, 15-20 minut, pak to opláchnete, umyjete, na to doporučuju nějaké jako speciální hadřičky, takový ty z té biobavlny, jo, aby to zase bylo trošku eko. Takže takový jeden tip. A druhý tip na masku, já věřím, že čas máme dobrý. Druhý tip na masku, to jsem si tady pro vás vybrala, na ten anti-aging přímo, tak je, že vezmete
jednu velkou, velkou lžíci tady z toho kaká, což je organický vlastně prášek v biokvalitě, který není teplně upravovaný, takže obsahuje krásně i ten kakaový tuk, vlastně to kakaové máslo. A je to teda jedna velká lžíce tady tohohle kaka. Potom vezmete jednu malou lžičku rozemleté kávy. To smícháte. A přidáte tam jednu malou lžičku kokosového biopanenského oleje. To rozmícháte. Dáte si to na obličej. On je to zároveň ten peeling, jak jsem říkala. Jo? Ono vám to odstraní vlastně ty buňky, krásně se vám to dostane do hloubky té pokožky. A necháte to tam zase 15-20 minut a pak se to opláchnete hadřičkou nebo umyjete si ten obličej. A na závěr doporučuji ještě studenou vodou. Studenou vodou se ještě pořádně ten obličej umí třeba i krk, jo, doporučuji, protože lidi si jako dělají anti-aging pleti, ale jako na obličej, ale zapomínají na krk. Takže pak mají třeba super pleť tady, ale krk jim stárne. Takže pak ledovou vodou ještě dalších 5 minut si normálně umývejte, ono se to dostane a krásně do hloubky té pokožky a ještě se to jako do ní zamkne a zůstane to tam. Takže vlastně ty lidi mají takovou rozzářenou pěknou pleť. Takže tohle taky doporučuju. A zároveň je spoustu dalších masek, které si můžete vyhledat. Pracuje se hodně třeba s avokádem, s aloe vera, dokonce i s medem. Máte taky úžasný hydratační prostředek, takže já vás tímto vyzývám. Googlete, hledejte informace, protože informací o anti-agingu je stále více a rozhodně si uvědomte tu komplexnost toho stárnutí, jak to celé vlastně je, co je potřeba dělat. Já jsem to dneska uchopila prakticky, abyste měli přímo konkrétní návod na to, na co se zaměřit, s čím pracovat, abyste to stárnutí u sebe omezili. A ten spánek je extrémně důležitý. Já to úplně vidím na sobě, teďka jsem to měla víc a jak jsem nespala, jak se mi ta pleť začala zhoršovat. Že opravdu ten spánek je podle mě základ, ale za mě není potřeba jako spát těch 8 hodin, mně stačí 6 hodin nebo ty dva ty spánkové cykly minimálně. A poslední tip na závěr je, říká se tomu, částečné půstování. Já to jedu 2 roky, že vlastně jím až odpoledne. A tohle si taky vygooglete, protože to je úplně úžasný nástroj na to, jak stárnout méně, že vy nezatěžujete to tělo přílišným jezením, protože zase jezení, trávení, všechny tyhle procesy nám berou energii. Takže já doporučuju tady ten intermittent fasting, nebo middle fasting se tomu říká, částečné půstování, že vy jíte jenom 8 hodin nebo 6 hodin a zbytek pijete vodu. Občas se dělá takový malý cheat, jak se říká, jako, že se trošku podvádí tím, že si člověk dá kávu. Tak to můžete. Jo. Jednu kávu denně, podle mě super, taky bohatá na spoustu látek, které jsou prospěšný organismu, ale zase to nepřehánět s tou kávičkou. Mám kamarádku, co pije třeba 6 kafí denně, což už si myslím, že je hodně. Ale zase, pokud vy máte program v podvědomí, že vám to dělá dobře, že záleží na vašich programech, ale důležité je, nic si nevyčítejte. Protože pokud vy něco sníte, pak si to vyčítáte, tak tyhle energie, tady tyhle přesně hormony, co se vám vylučují v těle, zase působí na stárnutí vašich buněk. Takže je potřeba si udržovat nějakou harmonii, rovnováhu, střídmost. Jo? A i jako přehnaná sebeláska může být arogance. Takže najděte si nějakou zdravou hranici. Zase, pokud nejste vůbec sobečtí, neumíte říct ne. Jak jsem říkala, to taky může být jeden z faktorů. Takže je to na mentální úrovni, na fyzické úrovni i na úrovni toho vědomí, na úrovni vaší duše. Takže pracujte se sebou, já věřím, že vám to teďka půjde mnohem s nás. A zítra tady máme další přednášku o biohackingu, tak se na vás případně těším. A když by vás ještě zajímalo, jak pracovat s těma emocema, tak se určitě přidejte na Fractal People, sledovat na Facebooku, tady na závěr obrázek. Tady můžete krásně vidět, když máme ještě čas. Pokud vy se udržujete v tom poli červeným dole, jo, tam jsou takové ty negativní emoce ve stylu stud nebo taková ta apatie, letargie, nic se mě nechce, extrémní jako smutek, tak to vám zase vylučuje určitý hormony, že? Tak to nějak působí na to vaši energii. A zase ve výsledku to má efekty na fyzické tělo. Pokud někdo z vašich blízkých je často smutný, tak tady je taková zkratka k tomu, jak ho vybrovat nahoru, jak ho dostat do těch vyšších vibrací. Ta zelená zóna je zóna klidu. Ta fialová zóna nahoře, tam máte už takovou tu lásku, radost a takové ty pozitivní emoce. Pokud máte někoho blízkého, kdo je smutný, měla jsem takový klienta, byl to takový malý chlapeček, my se tam pracovali na heknutí koronové choroby a on hodně potlačoval emoce. No a já jsem mu říkala, a co se ti jako děje v té škole? A on se mi svěřil, že si na něho tam jako dovolujou spolužáci. No a on byl hrozně kvůli tomu smutný a pořád, ale neuměl to vyjádřit, on to říkal jenom mě. No a my, aby jsme mohli heknout tu koronovou chorobu, tak potřebujeme se naučit vyjadřovat emoce, nezadržovat to v sobě, že jo. No a já mu říkám,
já tě chápu, jo, je dobrý jako vyjádřit soucit. Já tě chápu, že to máš těžký, tohle, a pak mu říkám, ale co si jako dovolují na tebe ti spolužáci? A on, no, co si dovolují, říkám, ty jo, tak to by neměli, měl bys udělat, ať jsem ho namotivovala tou mojí větou, aby se naštval. A tady krásně vidět na tom obrázku, ta žlutá zóna je vztek. To znamená, že vy, když se naštvete, tak hnedka nad tím je klid. Takže já jsem ho donutila, aby se naštval. On tím vyjádřil ty emoce a najednou se dostal do klidu. A pak všechny doma objímal, maminka na mě koukala, co si s ním udělala. A říkám, jenom jsem ho podpořila v tom, aby to ze sebe dostal ven. A vy to můžete dělat taky. Jo, vy nalaďte toho člověka, ať se naštve. Určitě znáte, že se na vás někdo naštval a pak se hnedka uklidnil, že? Takhle to funguje. Jo, takže tady máte i práci s emocema. A pro případné další dotazy k němu můžete přijít. Za mnou přidejte se mě na Facebooku Chris Serafie, napište mi na Fractal People, nebo případně se přidejte do skupiny Kvantování, kde si můžete předělat vaše emoce a sledujte náš projekt Andělé Bali, protože teďka na Bali nemůžeme, ale kdo by s náma chtěl na Bali příští rok, tam máme úžasnou rodinu, takže doporučuju a budeme rádi i za podporu zakoupení vykuřovadel. Máme tady tak za 200 nebo 100 jako podporu na rodinu, anebo kartičky na podporu na rodinu. Tak jo, já vám moc krát děkuju. Tímto se s vámi loučím. Chris Serafie, Fractal People. Leďte se na realitu vašeho srdce, na to, co si přejete, protože o tom to je. Můžete si tady zhmotnit, co si budete přát. Takže vás tímto vyzývám, dejte si záměr na tento týden a vytvořte si to, co si přejete. Takže zatím naschledanou, děkuju.